Zima nesvědčí lidem, ale ani rostlinám. A to platí i o rostlinách pokojových, o těch, které pěstujeme celoročně v bytě. Pro nás možná v bytě je v zimě ideální teplota 23-24 stupňů. Ovšem pro rostliny, které zde pěstujeme, je to přímo teplota katastrofální. Je to z toho důvodu, že rostliny by potřebovaly v zimním období mít chladnější místnost, více světla a samozřejmě proudění vzduchu. A to je všechno, co v bytě nemůžeme rostlinám přes zimu poskytnout. Z toho důvodu rostliny v zimě spíše přežívají nebo často živoří a k jaru máme dojem, že už nám dál moc radosti dělat nebudou. Proto je možná vhodné v tuto dobu přistoupit k takovému ozdravení rostlin, přesazení a samozřejmě celkově tu rostlinu upravit. Když se podíváme tady na tu klívy, kterou zde máme, tak vidíme, že ta již přesazení opravdu potřebuje. Rozhodně v tuto dobu nebudeme již nechávat dále dozrávat odkvetlé semeníky a spíše odstraníme. Rostlinu dále prohlédneme a odstraníme všechny zažloutlé a suché listy. A samozřejmě po vyndání z půdy prohlédneme také kořeny. Zde asi bude nutné některé kořeny částečně zakrátit. Určitě odstraníme kořeny odumřelé, polámané. To všechno na rostlině nemá být. Pokusíme se částečně také odstranit starou zem, ale pouze tak, aby nedošlo k poškození celkového kořenového systému. Rostliny ovšem po zimním období často bývají napadeny celou řadou škůdců. Vyplatí se právě v tento okamžik, kdy rostliny přesazujeme, očistit veškeré škůdce, použít případně některý z přípravků a potom udělat pro rostliny dlouhodobou ochranu proti škůdcům, kteří je mohou napadat samozřejmě i v letním období. Ta ochrana se provádí jednoduchým způsobem. Insekticidní přípravky, které jsou obsažené v granulátech, se přimíchají do přesazovacího substrátu. Na 2 litry substrátu dáme zhruba jednu odměrku, důkladně zamícháme a potom již substrát přidáváme do květináče. Samotný nový květináč je nutné, aby měl vždy odtokové otvory. Je to z toho důvodu, aby se v kořenech nehromadila přebytečná voda a nedocházelo k zahnívání rostlin. Určitě uděláme na dně slabou drenážní vrstvu. My zde máme k dispozici keramzit, takže zadáme zhruba 10 cm keramzitu a na to již vložíme rostlinu, přisypáváme novou zem, nový substrát. Pokud máme velké rostliny, které nebudeme přesazovat, jako jsou zde třeba tyto oleandry, odstraníme pouze malou vrstvičku a přidáme novou zem, která je obohacena o insekticidní granulát. Zálivkou se začne insekticidní látka uvolňovat a po dobu 3 měsíců chrání rostliny proti mšicím, molicím, sviluškám a také čercům, což jsou velice nepříjemní a velice úporní škůdci na pokojových rostlinách. Pokud máme rostliny v malých květináčích nebo je v letošním roce nebudeme přesazovat, můžeme použít na ochranu insekticidní tyčinky. Obsahují stejnou účinnou látku, jako jsme měli v granulátu a pouze podle velikosti květináče zapichujeme množství tyčinek. Tyčinku je nutné celou zapíchnout do substrátu, aby ani kousek nekoukal a i zde opět zálivkou, čili zvlhčením substrátu, dochází k uvolňování účinné látky a na takovýto květináč dáváme zhruba 3 tyčinky. A takto máme zajištěnou ochranu rostlin po dobu 3 měsíců.